Jo? Ty vole. Jo, tak to, ne? Ale to... Co si děláš, prdel? Panasonic to rozebere. Pojď to. Tak to je dobrý, to jsem ještě v životě neviděl. Říkám, to hrálo, tyjo. Dále jsme to sorry, tak musíme se nějak podělit. No. Teď je to pěkně vidět. Ale lítají, budou lítat dáty, vole. A je. Jen ukáží,